Unikátní pohled se naskytl Hradečanům během dvou nocí předposledního květnového víkendu u křižovatky Koruna. Stavaři tady v rámci rozsáhlé rekonstrukce vztyčili za pomoci speciální techniky 8 ocelových stožárů, které budou tvořit výraznou architektonickou dominantu města. Práce to byla velmi náročná. Dnešního dne probíhá první ze dvou fází výstavby ocelové konstrukce okružní křižovatky Koruna, která má tvořit hlavní dominantu celé této rekonstrukce. Jedná se o ocelové sloupy trakčního vedení, které jsou stavěny v celku, tudíž jedná se o celkem velmi náročnou logistickou i technologickou operaci. Každý jednotlivý stožár váží téměř 10 tun a na místo byl dopraven v celku. Netradiční rekonstrukce křižovatky s tímto artefaktem byla ohromnou profesní výzvou i pro firmu, která stavbu zajišťuje. Určitě se jedná o velkou výzvu pro naši společnost i s ohledem na to, že dílo jako takové projektoval architekt Kotas, který už v Hradci Králové má jedno obdobné dílo, kterým je terminál autobusové nádrže Hradce Králové, ale naše společnost vždycky ráda takovouhle výzvu přijme. 8 stožárů má připomínat Korunu, k níž bude upevněno trolejové vedení. Ve středu konstrukce bude fontána. Okružní křižovatka by měla po dostavbě zejména sklidnit dopravu a zvýšit také bezpečnost cyklistů a chodců.